Dobrý den, vítám vás na 20. přednášce z matematické analýzy. Takže co jsme dělali na minulé přednášce? Na minulé přednášce jsme řešili diferenciální rovnice se separovanými proměnými. Y derivace se rovná hx krátké y. Jo, vyslovili jsme si nějakou větu a ukázali jsme si na příkladech, jak se takové příklady řeší. To, co budeme dělat na dnešní přednášce, jsou lineární diferenciální rovnice prvního řádu, to znamená diferenciální rovnice typu y derivace se rovná nějaká spojitá funkce krát yx plus nějaká spojitá funkce. Proč se té diferenciální rovnice říká lineární? Protože jakožto z hlediska té proměnné y je to lineární. Jo? Snadno si všimneme, že když jako y nějak řeší tu rovnici a z nějak řeší tu rovnici, tak x plus z taky řeší tu rovnici. Jo? Proto je to nějaké lineární. Dobrá. Nepodstatné. Podstatné je, jak se to řeší. Já vyslovím nějakou větu, tu si dokážeme a pak si opět ukážeme nějaký postup a ukážeme si na příkladech, jak se to řeší. Takže věta L8,4 o řešení lineární diferenciální rovnice prvního řádu. Lineární diferenciální rovnice prvního řádu. Nechť CD podmnožina R je interval. Máme nějaký bod v tom intervalu. A máme dvě spojité funkce A a B z toho intervalu do R. Jsou spojité funkce. Maximální řešení rovnice y derivace x rovná se ax krát yx plus bx s počáteční podmínkou y v bodě x0 se rovná y0, má tvar yx rovná se integrál od x0 do x bt krát e na minus at dt krát e na ax plus y0 krát e na ax pro celý ten interval. Jo, tady máme misprint. Takže je to řešení na celém tom intervalu, čárka, kde velké A je primitivní k malému a splňující a v bodě x0 je 0. Dobrá. Jo, to znamená tady nějaký vzoreček, jak se vyloženě to řešení dá napsat. Jo? Samozřejmě tato funkce je spojitá. Že jo, protože tohle je spojitý, primitivní funkce je vždycky spojitá, součin spojitých je spojitá, integrál ze spojitý funkce má smysl, ať už je Riemannův nebo Newtonův, je to úplně jedno. Tak, jdem na důkaz. Důkaz. Takže začneme tím, že je splněna počáteční podmínka.
Takže zřejmě, takže zkusme se podívat, jak vypadá to y pro x0. Tak tady je integrál od x0 do x0. Integrál od x0 do x0 je samozřejmě 0 krát cosi plus to číslo y0 krát e na a x0. No a vzhledem k tomu, že a v x0 je 0, tak tohle je e na nultou alias 1, neboli tohle je y0. Takže počáteční podmínka je splněna. Ten problém evidentně není. Dobrá. Takže zkusme dále. Z věty 7.9. To je něco jako o derivaci podle horní meze. Derivaci podle horní meze. Víme, že když si vezmeme tuto tu naši funkci integrál od x0 do x, bt krát e na minus at dt a budeme to derivovat, tak derivace podle horní meze, když ten vnitřek je spojitá funkce, což evidentně je, tak to vychází ta vnitřní funkce, to znamená, bude to bx krát e na minus ax. Jo, takže tohle je věta, že když integrujeme spojitou funkci, tak derivace podle horní meze je hodnota v té horní mezi. Jo, můžete se podívat, že skutečně si nevymýšlím výjimečně. Tak, dobrá. Tedy se můžeme podívat, jak vypadá y derivace x. To znamená, tady máme nějaký vzoreček a ten máme zderivovat. Tady máme součin dvou funkcí. Součin dvou funkcí umíme derivovat, takže nejprve zderivujeme tu věc v závorce, což jsme si právě odůvodnili, že derivace té věci v závorce je bx krát e na minus ax, krát opíšeme tu věc za závorkou, plus necháme tu věc v závorce být a derivujeme tu věc za závorkou. A derivace e na ax, derivace exponenciály je exponenciála, krát derivace vnitřní funkce, derivace velkého ačka je malé ačko. Jo, protože velké ačko je primitivní funkce k malému ačku. Plus, pak mi tam zbývá to y0 krát e na ax. A to, když začneme derivovat, y0 je reálné číslo a opět derivace exponenciála, exponenciála krát derivace vnitřní funkce. Dobrý. A pak se podíváme, takže to je ta levá strana té diferenciální rovnice a pravá strana té diferenciální rovnice plus bx. To znamená to ax, y, x plus bx se rovná. Takže tady máme napsáno y, x a vynásobíme si to ax. Takže to vychází ax krát ten první člen, integrál od x0 do x, bt krát e na minus at dt, krát to, co je za tou závorkou, plus ax krát y0 krát e na ax plus to bx. Jo, takže tady jsem neudělal nic chytrýho, jenom jsem si vzal tenhle výraz, tyhle ty dva členy jsem si vynásobil ax a obsal jsem bx. A teď si podívám na barvičky. Tady mám tenhle člen, tady mám tenhle člen, to je super. Pak je tady tenhle člen, což by mohl být klidně tenhle člen, super. A pak je tady tenhle člen, což je tenhle člen. Super. Tedy yx řeší naši od r s počáteční podmínkou yx0 rovná se y0. Dobrá. Na celém CD.
Jo, všude je, všechno je definováno na tom intervalu CD, to znamená, ta diferenciální rovnice je evidentně splněna na celém tom intervalu CD. Nikde tam nemáme žádný problém. Dobrá, takže já to zkusím zopakovat, existenci. Ta nebyla nějaká těžká. Jo, prostě chceme získat, co se děje v tom počátečním bodě x0, tak si vezmeme tenhle ten vzoreček, dosadíme ho tam, integrál od x0 do x0 je 0, hodnota té primitivní funkce v bodě a x0 je 0, dostáváme, že je splněna počáteční podmínka. Víme, že ta primitivní funkce je spojitá funkce, jakožto funkce té proměnné, takže tady je součin dvou spojitých funkcí. Podle věty o derivaci podle horní meze, když máme integrál ze spojité funkce, je to funkce horní meze a derivujeme to, tak to vyjde jako funkční hodnota té vnitřní funkce v té horní mezi, což je v daném případě to bx krát e na minus ax. To znamená, můžeme si spočítat to y derivace x. To znamená, že tady nejdřív zderivujeme tu závorku, to jsou ty první dva členy, ten druhý člen opíšeme, nebo si naopak tu závorku necháme, derivujeme to, co je za závorkou, derivace exponenciál, exponenciál, nesmíme zapomínat derivaci vnitřní funkce. No a pak tohle je opět triviální, protože y0 je konstanta. Když se podíváme na pravou stranu té diferenciální rovnice ax, y, x plus bx, tak je to ax krát tenhle člen plus ax krát tenhle člen plus bx. A teď, když se podíváme na ty tři členy nahoře a dole, tak evidentně dokážeme udělat jedna přiřazení. To znamená, to, co je nahoře, je tam, co je dole. Takže skutečně to řeší tu naši diferenciální rovnici a podstatné je, že ji to řeší skutečně všude na tom intervalu CD. Nikde tam není žádný problém. Takže ještě musíme udělat jednoznačnost. Jednoznačnost. No teda nevím, jestli to náhyč mám tady na tu stránku. Ale můžeme to zkusit. Takže jednoznačnost. Nechť y, x a z, x řeší. Pak, takže předpokládejme, že máme dvě řešení, které obě dvě splní tu samou počáteční podmínku a můžeme si vzít funkci u x, což bude rozdíl těch dvou řešení. Jo? To znamená, víme, že y, x a z, x je řešení, neboli víme, že y derivace x se rovná ax krát y x plus bx a víme, že z derivace x se rovná ax krát z x plus bx. Jo, teď si můžeme představit, že obě dvě ty rovnice od sebe odečteme. A když obě dvě ty rovnice od sebe odečteme, tak dostaneme diferenciální rovnici u derivace x rovná se ax krát ux. V pořádku. A ještě můžeme určit, že u v bodě x0 je y x0 minus z x0, vzhledem k tomu, že to oboje dvoje má stejnou počáteční podmínku, to znamená, tohle má počáteční podmínku 0. Jo. Takže dobrá. Vzali jsme si dvě různá řešení, odečetli jsme od sebe tu diferenciální rovnici, dostaneme diferenciální rovnici pro rozdíl. No a samozřejmě z této diferenciální rovnice pro rozdíl si napíšeme, že u derivace x lomeno ux, což není nic jiného než logaritmus ux to celé derivace, rovná se ax. Samozřejmě čistě formálně, že jo, tady dělím ux, měl bych si dát pozor, že nedělím nulou, jo. Takže povšimneme si, že identická nula je singulární řešení. Jo, tohle je v zásadě diferenciální rovnice se separovanými proměnými, to už umíme řešit. Takže než jsem provedl tohleto řešení, tak jsem si tady povšiml, že u identická nula řeší. Jo, a pak tedy předpokládám, že to u je nenulové, vydělím to, dostanu tenhle tvar.
z toho standardním způsobem dostávám tedy, že logaritmus u x je ax plus nějaká konstanta, neboli chcete-li u x je e na ax krát nějaká jiná konstanta a samozřejmě dejte mi vteřinku, jak je to s absolutníma hodnotama. No, kde C tilda je libovolné reálné číslo. Jo, snadno si můžeme přesvědčit, když budeme šaškovat s absolutníma hodnotama, že to C tilda rovná se 0 odpovídá tomu singulárnímu řešení, kde jsme identická 0 a i pro ty záporné čísla by to mělo vyhovovat. Nemělo vyhovovat, protože jo, jakoby tady bych tu zápornou konstantu zkrátil a tady bych měl logaritmus absolutní hodnoty ux. Jo. Nepodstatné. Víme, že takhle vypadá tohleto řešení z toho, že ux0 se rovná 0, dostaneme, že to naše c tilda je 0, z toho plyne u je identická 0, což je samozřejmě to naše yx minus zx, neboli to y se rovná z. Konec. Jo, takže já to ve stručnosti zopakuju. Jak dostaneme tu jednoznačnost? Představíme si, že máme dvě řešení. Napíšeme si tu diferenciální rovnici jak pro to y, tak pro to z. Uděláme si novou funkci jako yx minus zx. Dostaneme pro tu novou funkci diferenciální rovnici. Uvědomíme si, že počáteční podmínka pro ten rozdíl je y v bodě x0 minus zx0, vzhledem k tomu, že tyhle dvě funkce mají stejnou počáteční podmínku, a to y0, tak tohle musí být 0. Tuhle tu diferenciální rovnici standardním způsobem vyřešíme, to už umíme, to je rovnice se separovanými proměnými. Dostaneme tady logaritmus absolutní hodnota ux se rovná tomuhle tomu. Dostaneme tedy, že logaritmus absolutní hodnoty ux je ax plus c, stejně jako jsme to dělali na minulé hodině, neboli to ux je v tomto tvaru. To plus minus se nám projeví na tom, že jak tady bude e na c, to je to naše c tilda, může být jak kladné, tak záporné. A samozřejmě to naše singulární řešení odpovídá tomu identicky nulovému řešení. Tak. A vzhledem k tomu, že máme tu počáteční podmínku, že v tom bodě x0 je to 0, tak to e na ax0 je nenulové, to znamená jediná možnost je, že to c tilde je nulové, neboli ta naše funkce u musí být identicky nulová, neboli to y a z musí být všude stejné. Dobrá, takže tohle je věta, jak se dá řešit lineární diferenciální rovnice prvního řádu. Já teďka udělám co? Já teďka napíšu postup, jak se řeší ta rovnice. Ten postup bude trošku jiný. Jo? On v zásadě existují dvě metody, jak to řešit. Jo? Jedna možnost, že si člověk pamatuje tuto větu, skutečně k danému Ačku spočte si tu primitivní funkci, pak si napíše tuto funkci, k tomu si spočte primitivní funkci a napíše tenhle vzoreček a má vymalováno. To je jedna možnost, já ji samozřejmě v písemce nebráním, klidně to můžete dělat tak. Ale protože já jsem strašně línej si cokoliv pamatovat, tak já to počítám tím druhým způsobem, který teďka naznačím. Ono je to v zásadě prašť jako úhoď, jo? Akorát u toho druhého způsobu si nemusím nic pamatovat. A ještě to má tu hroznou výhodu, že my budeme na nějaké příští hodině dělat rovnice nth řádu. A rovnice nth řádu se řeší podobně tomu, jak já budu teďka řešit tu rovnici toho prvního řádu. Jo, proto ten postup, který já teďka naznačím, mám raději. Jo, ale chce-li to někdo řešit pomocí tohoto vzorečku, takzvaně metodu integračního faktoru, já mu nebráním. Jo, je to prostě otázka vkusu. Tak. Jo, ale lidi, kteří jsou sklerotický jako já a odmítají si ten vzoreček pamatovat, tak radši budou postupovat podle toho postupu, který teď napíšu, protože tam si nemusím pamatovat vůbec nic. Tedy kromě toho, že
řeším nejdřív homogenní rovnici a pak nehomogenní. Hned se k tomu dostaneme. Takže postup pro řešení rovnice y derivace se rovná ax krát y plus bx. Dvojtečka. Takže za a vyřešíme rovnici y derivace x se rovná ax krát y, což jsou prosím separované proměnné. Separované proměnné. Jo, to znamená, standardní postup je, že vyřeším tohle bez toho Bčka, což je jednoduché, a pak to vyřeším s tím Bčkem. Jo, to je takzvaná homogenní rovnice. Vyjde, jo, úplně stejně, jak jsme to řešili v tom důkazu, že jo, y derivace x lomeno y x rovná se ax, logaritmus y, to celé derivace se rovná ax, takže nikoho by nemělo překvapit, že nám vyjde, že yx rovná se nějaká konstanta krát e na ax pro k libovolné reálné, kde ax je primitivní k ax. Jo, takže to, co jsem tady dělal u té jednoznačnosti, jo, jak jsem tady řešil tuhle tu diferenciální rovnici, že jsem si to převedl na logaritmus, jo, tady jsem si to zintegroval, převedl na exponenciálu, tak to tady budeme dělat, uvidíme to za chvilku na příkladech, to člověk bude mít automatizovaný, to nebude dělat problém. Tohle je jednoduché. Za B hledáme jedno takzvané partikulární řešení ve tvaru yx rovná se k0x krát e na ax. Jo, to znamená, tady nám jde řešení ve tvaru konstanta krát nějaká funkce ve tvaru exponenciály. A my teďka nás napadne, zkusme hledat řešení, které bude mít tvar funkce krát ta samá exponenciála. Jo? Proč? Protože vím, že řešení v takovémhle tvaru vyjde a hledá se velmi dobře. Jo? Prostě si to pamatuju. Jo, že prostě máme řešit nejdřív tu homogenní rovnici a pak to řešit takzvanou metodou variací konstant. Jo, to znamená, z konstanty udělám funkce a hledám takovéhle řešení. Jo, dosazením dostaneme, že y derivace x, derivace součinu, to znamená k0x krát ta exponenciála, derivuju, takže nejprve derivuju to k0 krát exponenciálu opíšu, nebo opíšu to k0x, derivuju exponenciálu a nezapomenu na derivaci vnitřní funkce. Takže dosazením do rovnice, tak co mi tam vyjde, vychází mi tam tedy to, že to k0 derivace x krát e na ax plus k0x krát e na ax krát ax, což je to y derivace x, což se má rovnat ax krát yx plus bx, což se tedy rovná ax krát k0x krát e na ax plus bx. Tak a tady je krásný vidět, proč to děláme. Tenhle člen se nám zkrátí s tímhle členem. Jo, to samozřejmě není náhoda, protože to bylo přesně tak narafičený.
Jo, takže nám tady zbývá, že tohle to se rovná tomuhle tomu. Odtud tedy dostáváme, že k0 derivace x se rovná e na minus ax krát bx, a tedy k0x spočteme jako primitivní. Primitivní k tomu e na minus ax krát bx. Dobrá. Za C řešení je celkově partikulární řešení z B plus obecné řešení homogenní rovnice. Obecné řešení homogenní rovnice z toho Ačka. Jo, takže celkové řešení yx se rovná ta moje funkce k0x krát e na ax plus nějaká konstanta krát e na ax. Tak, dobrá. Teďka se zkusme podívat na to, co jsme dělali v té větě. Jo? V té větě jsme měli řešení, že si vezmeme primitivní funkci k tomuhle tomu krát e na ax. Takže tady je e na ax, to k0x je primitivní k tomuhle tomu, což je přesně tady. Jo, ta primitivní funkce k tomuhle tomu krát e na ax plus nějaká vhodná konstanta krát e na ax plus nějaká vhodná konstanta krát e na ax. Jo, to znamená, to řešení tady a to řešení tady je jedno a to samé. Jo, musíme dělat ty samé věci. Musíme hledat primitivní funkci k malému Ačku, musíme hledat primitivní funkci k tomu. Jo. Nicméně výhoda tohoto postupu je, že si nemusím pamatovat ten vzoreček, protože si ho vždycky jakoby odvodím. A další extrémní výhoda je, že až budeme řešit rovnici nth řádu, tak to budeme dělat v nějakém smyslu stejně. Jo, to znamená, u rovnice nth řádu zapomenu na nějaký dodatečný člen, vezmu si jenom tu lineární rovnici, vyřeším příslušnou homogenní rovnici nějakým standardním způsobem, pak nám tam vzniknou nějaké konstanty, místo těch konstant si představíme funkce, hledáme řešení ve tvaru funkce krát ta samá exponenciál, respektive součet těch samých exponenciál. Nějakým způsobem dostaneme partikulární řešení, což bude řešitelné, a celkové řešení bude jedno partikulární řešení plus obecné řešení homogenní rovnice. Jo, to znamená, úplně stejný postup uvidíme u řešení rovnice nth řádu. Jo, takže z tohohle toho hlediska já mám tohleto trošičku raději. Dobrá. Takže já myslím, že to je teorie a že by bylo dobré si to ukázat na nějakých příkladech. Jo, abychom ukázali, že skutečně můžeme řešit nějaké diferenciální rovnice. Já doufám, že si to nějak tedy pamatujete. Tak, budeme slide 23. Takže příklady. Tak, první rovnice, nalezněte všechna řešení diferenciální rovnice y derivace se rovná x plus y krát y plus x. Jo. Samozřejmě já na těch předchozích slidech velice často píšu y derivace x krát y x, ale ono se to vlastně většinou vynechává. Jo, takže já už budu předpokládat, že už jsme taky jako šikovný, zkušený a můžeme vynechávat, že to y nám závisí na tom x. Dobrá, takže mám tady nějaký obecný mustr, jak se to má dělat, takže za A vyřešíme příslušnou homogenní rovnici.
Jo, to znamená za A vyřešíme tu rovnici, kdy zapomenu na to extra x. Dobrá, tak jdem na to. To je rovnice se separovanými proměnými, to už umíme. Takže y identická 0 řeší. Jinak tam dostávám rovnici y. Jo. Takže je to dy kudle dx se rovná x krát y, neboli tím naším standardním ohavným zápisem dy děleno y se rovná x dx. Jasně, napíšeme integřítka na obě dvě strany. Tady nám vychází logaritmus absolutní hodnoty y, tady nám vychází x na druhou děleno dvěma plus konstanta. Odtud tedy vidíme, že yx je absolutní hodnota plus minus e na x na druhou děleno dvěma krát e na c, což tedy mohu psát v tom našem tvaru konstanta krát e na x na druhou děleno dvěma, kde konstanta je libovolná reálná. Ono v reálu to plus minus e na c, že e na c je permanentně kladný, buď to plus nebo minus, ale ta identická nula, to je právě to řešení, které odpovídá k se rovná 0. Takže dobrá, takže tady máme to naše řešení té homogenní rovnice. Za druhé hledáme partikulární řešení. Hledáme partikulární řešení ve tvaru y 0x a z té konstanty by se měla stát funkce. Takže nějaká k0x krát e na x na druhou děleno dvěma. Jo, prostě někdo mi poradil, to je dobrý trik, takhle se to určitě vyplatí dělat, že z té konstanty uděláme funkci. Tak jdem na to. Tak y 0 derivace, nezapomínáme na to, oboje dvoje funkce, budu to derivovat jako součin. Takže je to k0 derivace krát opíšeme exponenciálu plus k0 opíšeme, exponenciálu zderivujeme, krát derivace vnitřní funkce je x, to se rovná x krát y0 plus x, jo, to je pravá strana té diferenciální rovnice, což je tedy x krát k0 krát e na x na druhou děleno dvěma plus x. Z obecného postupu vím, že by se mi tam mělo něco odečíst a skutečně tenhle člen se mi odečte. Pokud by se vám náhodou neodečetl, tak tam máte nějakou chybu, tak si to zkontrolujte. Jo, a dostávám krásnou diferenciální rovnici pro tu neznámou funkci k0 derivace, což je tedy x krát e na minus x na druhou děleno dvěma. Jo, to znamená, stačí zintegrovat tu pravou stranu, takže dostáváme, že k0 je tedy integrál z té pravé strany x krát e na minus x na druhou děleno dvěma, což by mohlo být minus e na minus x na druhou děleno dvěma. Jo, když budu tohle derivovat, derivace exponenciál je exponenciál a derivace vnitřní funkce je minus x, minus, minus, dá plus, tak to mi vyjde. Dobrá. Takže odtud dostáváme, že to moje yx je teda k0x krát to e na x na druhou děleno dvěma, což je tedy minus e na minus x na druhou děleno dvěma krát e na x na druhou děleno dvěma, nebo identická minus jednička. Schválně. Super. Tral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 a. Dejte mi vteřinku. Jo, aha.
Jo, já se koukám, že mi to vychází jinak než ta diferenciální rovnice, co mám tady vyřešenou, ale já tam mám jinak znamínko. Aha, takže řeším jinou diferenciální rovnici. Dobrá, super. Dobrá, každopádně tohle je v pořádku, ano. Vyřešil jsem tuhle diferenciální rovnici, v pořádku. Schválně, identická minus jednička řeší to. Tady bude 0, tady bude minus x, tady x, v pořádku. To řešení. Za C obecné řešení je yx rovná se to jedno partikulární řešení plus obecné řešení, takže k je libovolné reálné a je to řešení na R. Jo, zapomněl jsem podotknout, že jo, vždycky, když řeším tu diferenciální rovnici, tak je potřeba říct, na kterém intervalu to řeším. Nikde nejsou žádné problémy s definičním oborem, takže evidentně máme krásné řešení na R. Jo? Dobrá, takže takhle vypadá obecné řešení. Takže příklad 1, příklad 2, do závorky praktický, řekněme. Tak. Jo, takže u toho druhého příkladu si ukážeme nějaký jev, jak z toho jevu odvodit příslušnou diferenciální rovnici, jak tu diferenciální rovnici interpretovat a dostat z toho výsledek do toho reálného světa. Dobrá. Tak. Představte si, že mám šneka, jo, na gumě. Jo, takže tady je guma, tady je zeď, jo. Dal jsem si tady nulu, tady jedničku. Jo, takže tady mám gumu dlouhou 1 metr. A já teďka budu dělat dvě věci, jo. Já tu gumu budu permanentně natahovat rychlostí 1 metr za minutu. Jo. A ve stejnou dobu ten šnek poleze ke zdi rychlostí 1 cm za minutu. Jo? Tak. A já položím jednoduchý dotaz. Za jak dlouho doleze šnek ke zdi? Jo, takže máme ideální gumu, můžu ji natahovat jako libovolně dlouho, což je samozřejmě velmi praktické a realistické. Tu gumu nepustím, jo, aby se ten šnek rozpleskl o stěnu. Jo, budu ji permanentně natahovat rychlostí 1 metr za minutu a šnek půjde touhletou rychlostí ke zdi. Za jak dlouho dojde ke zdi? Za jak dlouho dojde ke zdi? Na první pohled to vypadá, že tam v životě nemůže dojít. Ale to je pouze první pohled, jo, protože ono se zdá, jakoby, že v ten první okamžik jakoby mu to o 100 cm zhoršíme a o 1 cm zlepšíme. To znamená, ta jeho situace je mnohem horší než na začátku. Nicméně, ten trik záleží v tom, že jakoby na začátku na něm natahujeme tu celou gumu. Ale představme si, že on už kousek ušel, jo? Třeba 1%, takže tu situaci mu řekněme děláme 100x horší. Ale představme si, že on už jakoby 1 cm z toho původního metru ušel, jo? Což on za chvilku ujde. A když on už 1 cm ušel a my mu to teďka jakoby o metr natáhneme, tak v reálu se pod ním natáhne pouze 99% gumy a ta 1%, co už má ujitý, ta už je mu v pohodě. To znamená, ta jeho situace není 100x horší, ale jenom 99x horší. Jo? A on za chvilku tímhletím způsobem ujde druhý centimetr. Jo? A až ujde ten druhý centimetr, tak ta situace nebude v každém okamžiku 100x horší, ale jenom 98x horší. Jo? Takže on permanentně ukrajuje procento té gumy, která hraje jakoby proti němu a tím pádem permanentně zlepšuje ten svůj postup a nakonec nám dojde k té zdi, jak uvidíme z řešení diferenciální rovnice. Dojde.
za předpokladu, že je to ideální guma, kterou můžeme natahovat, jak chceme a tak dále. Jo, ale tenhle ten princip, co je tady popsaný, uvidíme, odvodíme diferenciální rovnici a všechno to vyjde. Takže yt, poloha šneka v čase t. A my víme, že v čase 0 je ten šlek v poloze 1, to znamená 1 metr o zdi. Jo, to znamená to yt je jakoby vzdálenost xová od té zdi. Dobrá, takže jdeme na to. A zkusme se podívat, máme nějaký časový okamžik a máme nějaký delta t. Takže máme časový okamžik t a zvedneme si ho o nějaké strašně malé delta t. A podíváme se, jak se ten šnek posune za ten čas. Jo? Tak samozřejmě, a podíváme se, jaký je rozdíl té polohy v tom čase t plus delta t a minus té původní polohy. Jo? To znamená, ten rozdíl těchto dvou poloh, tam musíme započítat dva efekty. On kousek popolezl a kousek jsme mu natáhli tu gumu. Jo? Takže on popoleze, takže zmenšuje to naše y, to znamená minus 1 lomeno 100 krát delta t. To znamená, za ten čas delta t on popoleze o vzdálenost minus 1 lomeno 100 krát delta t. Jo, to znamená 1/7 metru krát delta t. To on popoleze tímhle směrem dopředu. Plus ve stejný okamžik my jsme mu natáhli tu gumu. Jo? A ta guma, jakou ona má délku, takže ona má délku 1 plus t. 1 plus t, délka gumy v čase t. Jo, to znamená, na začátku má délku 1, každou minutu, čas měříme v minutách, to je pro nás jednotkový čas, takže v čase t má délku 1 plus t. A tady já napíšu ten výsledek, pak ho vysvětlím, yt lomeno 1 plus t krát delta t. Tohle je procento gumy před šnekem. Procento gumy před šnekem. Jo, to znamená, on je ve vzdálenosti yt, celkově má ta guma délku 1 plus t. To znamená, on když je ve vzdálenosti yt, tak tenhle ten podíl je, kolik procent gumy je před ním a ten doplněk je, kolik procent gumy je za ním. Jo? Když si představíme, že tohle procento je třeba jedna polovina, to znamená, že už se nějak dobelhal do jedné poloviny, tak v tom případě my mu to nezhoršíme o delta t, my mu to nezhoršíme rychlostí 1, ale my mu to pouze zhoršíme jakoby rychlostí 1 polovina. Jo, to znamená, kolik procent gumy je před ním krát tohle. Jo, to znamená, na začátku, kde tohleto procento je jednička, my mu tu situaci zhoršíme o delta t, to znamená skutečně to natahujeme tou rychlostí jednu jednotku za minutu. Jo, ale v okamžiku, kdy už on třeba 1% té dílky ujde, tak my mu to natahujeme pouze rychlostí 0,99 krát to delta t. Když už má 2% gumy ujitý, tak mu to natahujeme rychlostí 0,98 krát delta t. Jo, teď samozřejmě, co my uděláme, vydělíme si to delta t, takže dostaneme yt plus delta t minus yt lomeno delta t rovná se minus 1/7 plus yt lomeno 1 plus t. A co teď samozřejmě uděláme, že to naše delta t si pustíme k nule. Jo, my jsme si představovali, že je nějaký strašně malinkatý. Takže v reálu z toho dostaneme krásnou diferenciální rovnice y derivace t se rovná minus 1/7 plus yt lomeno 1 plus t s tou počáteční podmínkou, že y v nule je 1. Jo, takže tady máme krásně, jak si představujeme, jak ten šnek leze, což nám odpovídá této diferenciální rovnici, kterou jsme si tady jako reálně odvodili. Jo? Pomineme jako extrémní aplikovatelnost tohoto příkladu.
Tak samozřejmě tady vidíme nějaký fyzikální jev, který jsme si popsali v nějakých rovnicích a limitně jsme si ho přiblížili a vidíme tam zatím tu diferenciální rovnici. Jo, samozřejmě dali by se dělat i nějaké reálné, reálnější věci, ale tohle mě víc baví. Tak, chudáčnek. Tak, takže teďka chvilku zapomenu na tu motivaci a prostě vyřeším tuto diferenciální rovnici s touhle počáteční podmínkou. Tak, pojďme na to. 24, takže máme diferenciální rovnice, y derivace t se rovná minus 1 setina plus yt děleno 1 plus t s počáteční podmínkou y1 se rovná 0 a řešíme standardně homogenní rovnici, na to máme nějaký postup, že jo, vyřešíme homogenní rovnici, hledáme partikulární řešení a napíšeme obecné řešení, tak jdem na to. Takže začínáme tím Ačkem. To znamená, řešíme tu homogenní rovnici y derivace t rovná se yt lomeno 1 plus t. Standardním způsobem y identická 0 řeší. Rovnici si napíšeme jako dy podle dt rovná se y lomeno 1 plus t, tak jak jsme to dělali na minulé přednášce, neboli dy lomeno y se rovná dt lomeno 1 plus t. Před oboje dvě věci napíšeme integřítka. Tady máme logaritmus absolutní hodnoty y a integrál 1 lomeno 1 plus t je logaritmus 1 plus t a tady budu trošičku sledovat definiční obor, jo? Ono mě to v reálu zajímá jenom pro kladné časy, jo? Takže bych se klidně mohl omezit na časy jako od nuly do nekonečna, ale čistě kvůli definičnímu oboru tady se omezím na to minus 1 nekonečno, jo? Jo, co se děje pro záporné časy, mě tak úplně jako netrápí, ale co se děje pro to t se rovná 0, to mě docela zajímá, takže to v nulu chci mít v tom intervalu. A rozhodně v tom intervalu minus 1 nekonečno nemám žádný problém s definičními obory. Takže co dostávám odtud? Odtud tedy dostávám, že absolutní hodnota yx, jo, plus integrační konstantu bych si tam jako mohl napsat, že? Když už jsme tak u toho. Takže odtud dostávám, že tohle se rovná e na logaritmus 1 plus t plus c, což je standardním způsobem. Logaritmus 1 plus t, exponenciála, to je 1 plus t krát nějaká c tilda, nebo my jsme tu konstantu vlastně značili káčkem, že jo. No, tady napíšeme e na c, z toho plyne yx rovná se konstanta krát 1 plus t. Je to tedy řešení určitě na tom minus 1 nekonečno a káčko je libovolné reálné. Jo, opět ta konvence e na c plus minus nám dá libovolnou kladnou nebo libovolnou zápornou konstantu a to, co odpovídá káčku se rovná 0, je tohleto singulární řešení. Jo, takže to se dá standardně jednotným způsobem napsat v tomto tvaru. Dobrá, takže tady máme to obecné řešení té homogenní rovnice. A teď hledáme tedy jedno partikulární řešení. Takže hledáme partikulární řešení. Hledáme partikulární řešení. V tom tvaru y0t rovná se, z té konstanty uděláme funkci, krát 1 plus t. Dobrá, a teď to tedy dosadíme do té diferenciální rovnice. y0 derivace, takže derivace součinu, buď to derivuju káčko a opíšu t plus 1, nebo opíšu káčko, derivuju 1 plus t, to by mohla být jednička. To se má rovnat minus 1 setina plus y0 lomeno 1 plus t, což je tedy minus 1 setina plus k krát, pardon, jo,
budu dodržovat to, že to budu značit tím K0, aby bylo jasné, či to myslím Kčko, co jako K0. Ať se nám to líp sleduje, tohle je dělím 1 plus T, tohle se mi samozřejmě zkrátí s tímhle a dostávám, že K0 derivace je minus 1 lomeno 100 krát T plus 1, takže odtud dostáváme, že K0 je primitivní funkce k tomuhle tomu, což je co? Minus 1 100 krát logaritmus T plus 1. Opět, že jo, Tčko je řekněme na tom intervalu minus 1 nekonečno, kde žádný problémy s definičními obory nemá. Dobrá, takže dostáváme partikulární řešení. Y0 T je to K0 krát to 1 plus T. Dobrá, za C obecné řešení. Tedy dostávám, že yt se rovná součet toho partikulárního řešení plus obecné řešení homogenní rovnice z toho Ačka. To mám tady k krát 1 plus t. Je to řešení na intervalu minus 1 nekonečno pro k reálné. Jo, takže takhle vypadá obecné řešení té diferenciální rovnice, kterou my jsme si napsali. Jo, a teďka chceme dostat nějakou interpretaci toho řešení. Dobrá, takže počáteční podmínka. Jo, takže my víme, že v tom čase 0 ta hodnota je 1. Je to tak. Neboli 1 rovná se minus 1 lomeno 100 krát logaritmus jedničky krát 1 plus konstanta krát 1 plus 0, takže ta naše konstanta je identická jednička, jo, protože logaritmus jedničky je 0. Takže dostáváme řešení yt se rovná minus 1 setina krát logaritmus t plus 1 krát 1 plus t plus 1 plus t. Jo, tady krásně vidíme, že tady máme obecné řešení a když chci řešení splňující počáteční podmínku, tak z toho přesně do počtu, pro kterou hodnotu té konstanty mi vychází to vhodné řešení s tou počáteční podmínkou. Dobrá, takže to je krásné řešení a otazník, co mě zajímá, kdy ten šnek dorazí ke zdi. To znamená, kdy platí, že yt se rovná 0. Jo, to je přesně ten okamžik, kdy ten šnek dorazí ke zdi. Jo, takže řešíme rovnici 0 rovná se minus 1 lomeno 100 krát logaritmus t plus 1 krát 1 plus t plus 1 plus t. 1 plus t mohu vytknout. Vznikne mi tam minus 1 lomeno 100 krát logaritmus t plus 1 plus 1. Tak a tady jsou dvě řešení. Buď to t je minus 1, tak to není úplně to, co nás zajímá. A nebo z tohohle toho se rovná 0, tak z tohohle toho se rovná 0, tak odtud dostáváme, že ten čas je e na 100 minus 1 minut. Jo, ono mimochodem ten čas t se rovná minus 1. Ono jak ta guma má délku 1 plus t, v čase t, tak v čase t je minus 1, délka té gumy je 0. Jo, takže kdybychom šli v tomto příšerném věci, co děláme, zpátky v čase, tak vzhledem k tomu, že v čase minus 1 je tam guma nulové délky, tak je to taky řešení, ale to nás nezajímá. Jo, podstatné je, že tenhle člen se rovná 0, to znamená, tady máme krásný čas. Jo? A ta, v touhle dobou ta guma má délku e na 100 metrů, to je docela dlouhá guma. Ty se nejsem úplně jistý, jak dlouho žije takový šnek, jo? Fajn. Jo, takže pomineme, jak dlouho žije šnek. Jo, podstatné je, že nám někdo zadal nějaký konkrétní úkol, kde se něco pohybuje pomocí nějakých pravidel. My jsme si ten pohyb vyjádřili v nějakých rovnicích. Jo, představili jsme si hodně malý čas, který jsme pak poslali k nule, z toho nám vyšla nějaká diferenciální rovnice.
Tuto diferenciální rovnici jsme si standardním způsobem vyřešili. Z toho obecného řešení jsme si dosadili počáteční podmínkou, dostali jsme tu konstantu, dostali jsme konkrétní řešení a tady máme nějakou fyzikální interpretaci. Jo, jako kdy nastane tato podmínka, právě tehdy, když tohle. Jo, takže tady vidíme, že ten šnek skutečně dokáže dolézt ke zdi za relativně dlouhý časový okamžik. Jo? Samozřejmě jsem mohl zvolit nějaký jako praktičtější úlohy, že někdo se někde se sune nějaký řetízek s nějakým třením, ale to je nuda. Dobrá. Super. Takže tady máme konkrétní řešení diferenciální rovnice. Jo, tou metodou, co jsme se právě naučili. Další úlohy samozřejmě budete dělat na cvičení. Tak a můžeme jít na další typy diferenciálních rovnic. Pojďme na to. Další papír. Tři systémy lineárních obyčejných diferenciálních rovnic a lineární rovnice a rovnice n-tého řádu. Tak, super. Se změním květ. Takže začneme nějakými definicemi, co tím máme na mysli. Tak, definice. Nechť i podmnožina r je interval, a mějme funkce a0, a1, an-1 až b z toho intervalu do r. Jo, typicky spojité pro nás budou lineární ODR řádu N, nazveme rovnici y nta derivace funkce x plus an-1x krát y n-1 derivace a tak dále, až funkce a1x krát y derivace plus a0 krát y se rovná bx pro x z toho i. Je-li b identická 0 na i, pak se rovnice nazývá homogenní. Homogenní. Tak. Jo, takže já myslím, že je to jasné. Samozřejmě, jak jsme teďka dělali tu lineární rovnici prvního řádu, tak to skutečně odpovídalo y derivace plus nějaká funkce krát y se rovná nějaká funkce. Jo, takže to byl samozřejmě speciální případ pro tu rovnici prvního řádu a tyhle ty rovnice se naučíme nějakým způsobem řešit, ale aspoň tedy pro konstantní funkce. Tak. Příklad. Je naprosto jasné, co tím máme na mysli. Y derivace plus y rovná se 1. Jo? Tak tady samozřejmě to moje a1 je identicky nulové, to moje a0 je identická jednička, to moje b je identická jednička.
Dobrá. Takže jak vypadá soustava? Definice. Nechť i podmnožina r je interval. Takže soustava, tam budeme mít více neznámých funkcí. Jo? A bude to nějaká rovnice, která teda vyjadřuje více neznámých funkcí a i jejich derivace. Dobrá. Mějme funkce. B čárka y z i do r n. To znamená, Bčko má B složky B1, B2 až Bn, takže tohle je entice funkcí a tohle je entice funkcí. Tohle má složky Y1, Y2 až Yn. A mějme maticovou funkci. A z toho intervalu do r na n na druhou. Jo, to znamená, to má složky a i j pro i a j od jedničky do n a máme tady v podstatě n na druhou funkcí z i do r. Jo? Takže mějme hromadu funkcí z i do r. Systémem ODR prvního řádu nazveme systém rovnic takže Y1 derivace je A11 krát Y1 plus A12 krát Y2 a tak dále až plus A1n krát yn plus B1, y2 derivace se rovná A21 krát y1 plus A22 krát y2 a tak dále až A2n krát yn plus B2 a tak dále až n ta rovnice yn derivace je AN1 krát Y1 plus AN2 krát Y2 a tak dále až plus ANN YN plus BN neboli v maticovém zápisu Y derivace se rovná A krát Y plus B. Je-li B identická 0, pak se rovnice nazývá homogenní. Tak, super. Příklad, ať je to úplně jasné, co tím máme na mysli. Jo, takže představme si soustavu diferenciálních rovnic y1 derivace rovná se y1 plus y2, takže máme dvě neznámé funkce y1 x y2 x, derivace tohoto je součet těch funkcí y2 derivace je y1 minus y2 minus x. Jo, neboli můžu to napsat maticově y derivace, což je teda derivace toho prvního sloupce, se rovná nějaká matice 1, 1, 1, minus 1, krát y1, y2, plus ta pravá strana 0, minus x, je to tak. Ano. Jo, což je tedy a krát y. Plus to moje B. Jo, mimochodem tohle může být AX. Jo, já tady mám všude konstantní koeficienty, ale teoreticky by nemuseli být. Jo, takže
Takhle je to rozepsáno do těch jednotlivých složek, vyskytuje se tam spoustu spojitých funkcí, dá se to zapsat v tom maticovém tvaru. Y derivace je matice krát y plus vektor pravých stran. A to, co budeme dělat, je tedy ukážeme si, jak řešit tuto soustavu diferenciálních rovnic, alespoň pro konstantní matice A. Vy jste pravděpodobně něco takového už dělali v lineární algebře také. Jo, budete dělat lineární algebře, nevím, jak teďka vypadá syllabus. Jo, každopádně tím se budeme zabývat. V tuto chvíli my bychom si měli vyslovit nějaké věty, které v podstatě říkají, že jsou-li ty funkce, co se mi tady vyskytují, spojité, tak to řešení určitě existuje, což je super. Dokonce je jednoznačně určeno, takže jednoznačné. A pak si vystavíme nějakou větu, že když si vezmeme prostor řešení, jo, to znamená všechny ty funkce, které mi to řeší, tak to tvoří nějaký prostor dimenze n. To znamená, typicky existuje n lineárně nezávislých řešení, alebo volné řešení se dá napsat jako jejich lineární kombinace. Nepodstatné předbíhá, můžete ignorovat a počkat, až se tam dostane. Jdem na další stránku. Tak. 26. Tak. Jo, a ještě než se tam dostaneme, něco důležitějšího, poznámka. Tady jsou jakoby dvě různé typy úloh. Je? Jedna je rovnice n-tého řádu a druhá je nějaká maticová rovnice pro víc proměnných. Ono je to v zásadě ekvivalentní. Jo? A já ukážu, že tohleto se dá přepsat tímhletím způsobem. Jo? Že když umíme řešit soustavu, tak umíme řešit rovnici n-tého řádu. Naopak soustavy se nějakým postupem dají převést na rovnici n-tého řádu, ale to dělat nebudeme. Jo? Jo, takže podstatné, co chci říct, že my budeme studovat jak tyto rovnice, tak tyto rovnice. A teďka udělám poznámku, že tahle ta rovnice se dá napsat v tomhletom tvaru, takže v reálu nám stačí umět řešit tyhle ty rovnice a jako důsledek dostaneme věty o řešení těchto rovnic. Jo, pokud se tohle dá přepsat tímhletím způsobem a tohle to má řešení, tak tohle taky má řešení. Pokud tohle má jednoznačné řešení, tak tohle má taky jednoznačné řešení. Tak dále. Jo, tak to je ten smysl té poznámky, kterou se právě teď hodlám napsat. Řešení jedné rovnice řádu n lze převést na řešení systému n rovnic řádu 1. Já tady popíšu, jak se to dělá. Jo, to znamená, jak z té jedné rovnice n tého řádu udělat nějakou soustavu. Jak z té jedné rovnice řádu n udělat soustavu rovnic prvního řádu. Jo, takže mějme tedy nechť y řeší tu diferenciální rovnici y n ta derivace x plus a tak dále a 1 x krát y derivace x plus a 0 x krát y x se rovná bx s počáteční podmínkou y v bodě x0 je y0, derivace v x0 je y1 a tak dále až y n minus první derivace v bodě x0 je y n minus 1. Jo, u rovnice prvního řádu jsme zadávali jenom jednu počáteční podmínku, ale u rovnice n-tého řádu musíme zadat n počátečních podmínek, jo, jak pak uvidíme na příkladech. Aby to řešení bylo jednoznačné. Jo, jak jsem naznačoval, pokud to řešení je prostor dimenze n a chceme mít jednoznačné řešení, tak to bude dobré zadat n podmínek. Fajn. Pak
n funkcí. Takže zavezeme si nové funkce. U1x bude yx, u2x bude y derivace x a tak dále, až unx bude y n minus první derivace x. Jo, takže od nulté derivace do n minus první derivace, tak to máme nové funkce. Jo, a tyhle ty rovnice řeší soustavu u1 derivace, takže u1 derivace je u2. Je to tak, když zderivuji yx, dostanu y derivace x. Když zderivuji u2, dostanu y druhou derivace x, což je u3 a tak dále. Až když derivuji tu n minus první funkci, což je n minus druhá derivace, dostanu n minus první derivaci. A ta poslední rovnice un derivace, což je ta n minus první derivace. Když to derivuju, dostanu n-tou derivaci. To znamená, tady si napíšu tu diferenciální rovnici, jo? Tady použiju tu hvězdičku. A ta yn-tá derivace z této diferenciální rovnice se mně musí rovnat tomu bx minus an minus 1x krát unx minus a tak dále až minus a0x u1x. S počáteční podmínkou. Počáteční podmínkou. U1x0 je y0, u2x0 je y1 a tak dále, až unx0 je yn minus 1. Tak počkáme, až si to dopíšete, tohle je důležité, tak si to zopakujeme. Jo, takže někdo mi zadá rovnici n-tého řádu, jo, a řekne mi, vyřeš mi, jo. A řekněme, že já vůbec netuším nic o rovnicích n-tého řádu, ale umím řešit soustavy. Jo, prvního řádu s n funkcemi. Jo, takže já si představím těchto n funkcí u1 až un. Vzhledem k tomu, že derivace u1 je u2, tak by mělo být platit tohle, mělo by platit tohle, až mělo by platit tohle. A pokud já teďka umím vyřešit tuhle tu soustavu, tak tím dostanu zpětně řešení této rovnice. Jo. V dalším postupu si tedy vyslovíme věty pro soustavy n rovnic řádu 1, které mají okamžitě analogické důsledky, okamžitě analogické důsledky pro jednu rovnici řádu n. Jo, to znamená, čistě teoreticky, když někdo zadá takovouhle rovnici, dokázal bych si napsat tuhle soustavu a pomocí řešení této soustavy bych dokázal napsat řešení té rovnice. My to v reálu tak dělat nebudeme, jo, my se naopak naučíme postup, jak se dělá tohle, postup, jak se dělá tohle, ale jakoby tohleto mi teoreticky umožňuje následující věc. Jo, já si vyslovím větu, je-li ta pravá strana, jsou-li ty funkce, které se mi tady vyskytují, hezké, spojité, pak existuje řešení této soustavy. A z toho mi automaticky plyne, že existuje řešení této rovnice n-tého řádu. A vyslovím si větu, že jo, jsou-li ty funkce b a pěkné, tak existuje právě jedno řešení. A z toho dostanu, že existuje právě jedno řešení této rovnice, splňující tu správnou počáteční podmínku. Vyslovím si, že prostor všech řešení má dimenzi n. Z toho plyne, že prostor všech řešení této rovnice má dimenzi n a tak dále.
Jo, ty věty si vyslovíme příště a v podstatě všechno, co vyslovím o těch soustavách, automaticky platí pro tu jednu rovnici řádu n díky tomuto přepisu. Ještě tady ta poznámka. Naopak řešení systému n rovnic řádu 1 lze občas, ale ne vždy, převést na jednu rovnici řádu n. Jo, to je nějaká metoda řešení rovnic, kterou já neovládám, tak ji neučím, ale vím, že to jde, tuším v nějakých skriptech řešených příkladech, co má Ondra Kalenda ještě s někým zpasoval, řeší diferenciální rovnice tak, že naopak soustavy převádí na jednu rovnici n tého řádu. Jo, podstatné je, že tímto poměrně jednoduchým způsobem dokážu převést jednu rovnici řádu n na soustavu n rovnic řádu 1, takže pokud vím něco teoreticky o takovémto řešení, jakože existuje právě jedno, že prostor všech řešení je, že existuje právě jedno řešení s tou počáteční podmínkou, nebo že prostor všech řešení má dimenzi n, tak automaticky dostanu tady, že existuje právě jedno řešení s počáteční podmínkou, nebo že prostor všech řešení má dimenzi n. Dobrá, super. Tak já myslím, že tohle je dobrý okamžik na to, abychom dnes skončili a příště si tedy vyslovíme ty věty, že skutečně to řešení existuje, že je tam nějaký prostor dimenze n a pak začneme řešit, ukazovat, jak skutečně vypadá ten prostor řešení takovéto rovnice, alespoň tedy v tom speciálním případu, že tyhle ty funkce jsou konstantní. Že tam jsou jenom konstanty. Tak to pro dnešek stačí. Děkuji za pozornost.